Já nevím vůbec, jako... Co hrát? Tušku. To mi tuším. Tak, to znamená hrát tušku. To nevím. To nevím teda, Will Chamberlain, my favorite baller. 25,000, told him you're the father. No, not me, I stay well protected. Ask about me, I'm well respected. No Verizon, but I'm still connected. Try not to hustle, but I'm still collecting. Thank God for this financial blessing. Money hurricanes headed my direction. They got gang police just so they can manage us. A lot of helicopters, but no news cameras. Half of us fight and the other half shoot. We all ready for war like a brand new boot. I'm sharp like a brand new suit on Jesus. When I say I do me, this is what me is. Clean as a reverend or a laundry detergent. I'm paging hip hop, this page is urgent. Co je to postavení mimo hru? No, když jdem žrát pivo. nevím vůbec, jako postavení mimo hru. To ne. Nebo neumím si teď co znamená, ty dragony. Obsah. Co je postavení mimo hru? Nevím. Co je to postavení mimo hru? Co je to postavení mimo hru? Že nehrajeme. Postavení mimo hru, no, to když prostě přijdeš domů takhle večer a on je tam někdo úplně jiný, koho nečekáš, tak seš z toho tak trošku vedle, takový malinko postavení mimo hru. Počkej, teď nějakou manželka fotbalisty asi vědět, viď? Postavení mimo hru. Nevím. To je to poloviční. Co je to half? To je back. Ale ne, to je half je mezi útočníkem a backem. To je half. Co je to half? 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 Half jako ve fotbale. Half? Co je to, kdo je to half? Jo, chlapci, s tím na mě nelezte, protože já nevím vůbec nic. Half. Levej nebo pravej? To je fakt to jedno. V obránce. Half? To nevím. Kdo je to half? Nevím. Třeba Roman, ano. Half, to je prostě, to býval starosta, tady kousek v jedné německé obci, jo, byl takový přechytralej, tak se mu říkalo half. Housne jako, tak ne, hlupá. Jako. Právě, nevím. Co je to? Jsem úplně blbá. Taky nevím. Co znamená nasadit housle? To je tvůj oblíbený sport, bych řekl. Co znamená nasadit housle? Akorát míč mezi nohy. Ty báho, to jsem... No, že ho nějak oběhneš, ne? Nebo že se ho nějak nedotkneš, nebo jak je to? Tak. Co znamená nasadit housle? To bude taky něco z fotbalu, že jo? To jsem někde slyšela, nevím. Co znamená nasadit housle? No, dá podrazit nohy, ne? To je asi ty nohy, ne? Takhle jako, když se... Takhle jakoby švindl, ne? Nějaký. To je balónem mezi nohy. Co znamená nasadit housle? Já jsem vám říkala, že jste kápli na tu blbou. Ty housle mezi nohy, ne? Co znamená nasadit housle? Když si to krásně stáhnu a mezi nožkama ti to pošlu. Podrazit nohy. Jo, to je takový hudebnický výraz, to vlastně založil tady známý plzeňský dirigent, on potom hodně cestoval po světě, tak vlastně jaká byla ta otázka? Co znamená nasadit housle? Nasadit housle, jo.
No, tak to je prostě ten dirigent, jo, tak on prostě tam mu chyběli nějaký lidi do orchestru, tak tam předělal basu a no, udělali z toho takový prostě, on tenkrát vybíral takový silný chlapy, aby si mohli pod krk prostě dát nějaký hudební nástroj, tak prostě tomu říkali jako nasadit housle, no. To je 11. Kolik hráčů hraje v poli? No, podle toho, jaká je úroda. Jako dohromady? 22. Studa. 6. Kolik hráčů hraje v poli fotbalový? 11. 11. Kolik hráčů hraje v poli fotbalový? 10 a 1 brankář. Kolik hráčů hraje fotbalistů v poli na hřišti? Právě, že já nehraje tak jako já. Z 11? No 11. Kolik? 11. Kolik hráčů hraje v poli? No? To bych měla taky vědět, ale 10? 22. 11. Jako dohromady? 22. Z ruského, ne, já jsem Plzeňák, tady máme jenom chatu. Nevím, asi žádný. Já a do Krála. Skoro všechny. Jakého z ruského fotbalistu znáte? No, ale jestli tam ještě hraje Martin Fencel. Král? Třeba Zdenda Hojerte, nevím. To nehraje. No tyjo, tady je Trnku a vše, Král. Karpišek. Karpicha. A jakého z ruského fotbalistu znáte? Véna Klik. Třeba Roman. Karpišek. Karpíšek. Jakého z ruského fotbalistu znáte? Karpišky. Kareba je takový ten dobrý, Adam. Michal Řezáče, no ten hrával dřív. A znáte nějakého z ruského fotbalistu? Takže tebe. Ale někoho jiného, Ondru Maška. Třeba Romana Karpička. Tyjo, tady co hráč, to legenda prostě, jo. Tady jsou velký hráči a vždycky byli a myslím si, že vždycky budou a já bych musel jmenovat celou plejádu, ale jako nechám to prostě na lidech, ať si to najdou prostě v novinách, ve sportu, často se o nich píše a ve zpravodajství vůbec jako v televizi a tak, takže to každý zná, to nebudu opakovat jména tady. One more try, let me put my arms around you. Deň čo deň celých 15 rokov sme rástli spolu. A spolu tvoríme rodinu najväčšieho mobilného operátora. Ďakujeme za dôveru. Váš Orange.